Kentaur je tvor, kterého obsahuje velké množství fantasy příběhů nebo mytologií. A je tak celkem jasné, že hned jak jste si jméno tohoto tvora přečetli, hned jste si dokázali představit jeho podobu. Ani v Harrym Potterovi nejsou kentauři nijak odlišní, avšak jejich život a myšlenky už pro nás budou daleko zajímavější. Stejně tak si myslím, že bude dobré tady zmínit nejznámějšího kentaura příběhu, tedy Firenzeho, který se objevil v několika dílech ságy o Harrym Potterovi. Dnešní obludné obludárium tak bude obsahovat nejen informace o všech kentaurech světa čar a kouzel, ale i život jednoho z nich, který byl rozhodně velmi odlišný od ostatních jedinců v jeho stádě. Než se pustíme do videa, rád bych poděkoval všem, co podporují finančně tento kanál, ať už pomocí funkce členství, anebo pomocí funkce super díky. Ještě jednou moc děkuji, i díky vám tenhle obsah může vznikat. Také bych chtěl připomenout, že ještě dnes a zítra máte možnost si koupit tričko na stránce Viteal, které má takový krásný svítící potisk ve formě Pubertova plánku, a pokud zadáte kód DRAGON, tak dostanete slevu 10%. Tímto nákupem nepřímo podpoříte i mě, takže i z tohoto důvodu můžete pouvažovat, jestli nechcete tričko do své sbírky. Pojďme se ale teď už podívat na dnešní obludné obludárium. Jak už jsem říkal v úvodu, vzhled kentauru tady asi nemusím moc rozvádět. Jde o míšence mezi koněm a člověkem. Kdy trup je koňský, tam kde by ale byla hlava koně, se nachází trup s horními končetinami a hlavou lidské podoby. Původně by tento druh měl zřejmě pocházet z Řecka, v současnosti ale obývá lesy po celé Evropě, ba i světě. S lidmi příliš dobře většinou nevychází a straní se jich. Ministerstva po celém světě tak vyčleňují oblasti, kde mohou tito tvorové žít většinou naprosto nerušeně. Byť ochranu ministerstva de facto nepotřebují. Pochopitelně mluví i lidskou řečí, a tak by de facto ani neměly být nazývány zvířaty. Nicméně kentauři odmítli na vlastní žádost status osob a ponechali si zvířecí klasifikaci. Co se týče života kentaurů, nemáme o něm mnoho zpráv. Lidem se mezi ně podaří proniknout naprosto minimálně. Dokonce se zdá, že kentauři ani výrazně nerozlišují mezi kouzelníky a mudly, prostě se vyhýbají našemu druhu obecně. Známé o nich je pouze to, že typicky kentauři žijí ve stádech, mají svá vlastní pravidla a zákony, kterými se řídí, a že vycházejí nejvíce z předpovědí, které odhalují z noční oblohy. Právě v předpovídání budoucnosti by měli být opravdu dobří, ovšem ani oni si vždy nevyloží proroctví správně. Jeden z mála lidí, kteří s nimi měli alespoň zdánlivě přátelský vztah, byl bradavický hajný Hagrid, kterého po dlouhou dobu nechali kentauři chodit po zapovězeném lese, aniž by proti němu kdy pozvedli luky s napjatou tětivou a šípy. Zřejmě tomu napomáhalo i to, že Hagrid sám byl člověkem pouze na půl, jelikož jeho matka byla obrině. Nakonec si ale vztahy s kentaury na jistou dobu zkazil, právě kvůli v úvodu zmíněnému kentauru Firenzovi. K tomu se ale ještě dostaneme. Co se týče samotného příběhu, Harry své první setkání s kentaury prožil už v prvním ročníku. Tehdy se do lesa vypravil po boku hajného Hagrida, psa Tesáka, Hermiony, Neville a draka Malfoje. Prváci si odpikávali školní trest za své noční toulky po škole. Cílem výpravy bylo najít zraněného jednorožce a buď mu pomoci, nebo zkrátit jeho trápení. Rozdělili se na dvě skupiny, v první šel Malfoy s Nevillem a Tesákem a ve druhé Harry, Hagrid a Hermiona. Všichni se trochu zděsili, když zaslychli nějaký pohyb, ukázalo se ale, že to byl kentaur. Dokonce se s ním Hagrid přímo znal a tak se s Ronanem, který měl kaštanově hnědé koňské tělo, lidskou část však pokrývaly rudé vlasy, chlupy a vousy, pozdravil a pronesli krátký rozhovor. Hajný se pokusil zjistit, jestli kentaur nezahlédl něco podezřelého. Něco, co by mohlo na jednorožce zaútočit. Jediná informace, kterou dostal, byla ale ta, že Mars je dnes večer velice jasný. Nic moc dalšího se trojice průzkumníků nedozvěděla ani když dorazil druhý kentaur. Ani Bane však neopustil dumání nad Marsem a tak se po chvíli rozloučili. Hagrid to popsal celkem přesně. Kentauři vědí spoustu věcí, ale řeknou vám toho jen málo. Člověk do nich nevidí. Rozhovor trojice průzkumníků náhle narušili červené jiskry, což měl být signál, že je některá ze skupin v nebezpečí. Ukázalo se ale, že jiskry odpálil Neville kvůli žertíku, co na něj ušel Draco, a tak Hagrid skupiny pozměnil a dál se místo Nevilla s Malfoyem a Tesákem vypravil Harry. A právě tady přichází na scénu kentaur Firenz. V momentě, kdy trojice průzkumníků narazila na Quirrella, který na příkaz pána zlapil krev jednorožců, Harry skoprnělý s bolestmi výzvy zůstal na místě a s hrůzou sledoval blížícího se nepřítele. Z ničeho nic se ale objevil mezi ním a postavou v plášti kentaur, který postavu zahnal na útěk. Kentaur také rychle naložil chlapce na svá záda a uháněl s ním pryč. To s velkou nelibostí ohodnotili Bane a Ronan, které při úprku potkali. Svého druha označovali za obyčejnou mulu, když dovolí, aby mu člověk usedl na hřbet. Kentaur to ale moc neřešil a jako prvořadý úkol bral odvést chlapce z lesa.
navzdory předpovědím. Proti Harryho záchraně prý mluvily samotné planety, ani to ale Firenze ho nepřesvědčilo a Harry ho odnesl pryč. Právě Kentaur pak Harrymu vysvětlil, jakou moc má krev jednorožce. Naznačil mu, kdo by mohl takhle zoufale potřebovat sílu a kdo se pokusí získat kámen mudrců. Samozřejmě, Lord Voldemort. Další události prvního dílu bychom rozhodně mohli probírat, nicméně nejsou předmětem dnešního obludného obludária a budeme se nadále věnovat jen kentaurům. Od tohoto setkání pak uplynulo několik let, než se Harry znova setkal se svým zachráncem Firencem. Setkání navíc proběhlo přímo na půdě školy, kam nový učitel jasnovědectví dorazil po vyhazovu profesorky Trelawneyové. Ten měla na svědomí bradavická vrchní vyšetřovatelka Umbridgeová. Z ničeho nic tak na nádvoří docvalal kentaur s grošovaným tělem, dobila plavými vlasy a neuvěřitelně modrými oči. To samozřejmě Dolores moc nepotěšilo. Nesnášela křížence. Ani samotný Firenze však neměl snadný nástup do školy. Jeho stádo ho za spolupráci s lidmi odsoudilo a nebýt Hagrida, který ho bránil, zřejmě by svého druha ukopali k smrti. Právě proto také Hajný přišel o výhradní postavení mezi kentaury, které do té doby měl. Prý se neměl plést do jejich záležitostí a navíc situaci komplikoval jeho nevlastní bratr Dráb, který částečně pustošil zapovězený les. Aby kentaur mohl ve škole pohodlně učit, upravil Brumbál učebnu číslo 11 podle jeho představ. Přeměnil ji v les, z podlahy byl hebký mech, rostly z něj stromy a mezi nimi se povalovaly kameny, balvany, listí a větve. Studenti se posadili na zem a kentaur jim začal vysvětlovat, že výuka bude velmi odlišná od té, co měli za profesorky Trelawneyové. V podstatě jen polehávali, pozorovali nebe na stropě učebny a vnímali vůně rostlin, které Firenze pálil. Nepodobal se žádnému z lidských profesorů, který kdy Harryho učil. Hlavním smyslem jeho snažení zjevně nebylo naučit je tomu, co sám zná, ale spíše jim vysvětlit, že nic, ani vědomosti kentaurů, není stoprocentně spolehlivé. Jelikož se Firenze nemohl do svého lesa vracet, tak si nemohl užít zajetí Umbridgeové, kterou do lesa vylákala Hermiona. Trochu spolehala na to, že je kentauři zachrání od ní a je samotné ušetří. Když na ně dříve narazili v rámci cesty za Drápem v doprovodu Hagrida, řekli totiž, že na studenty, tedy lidská mláďata, neútočí. Naštěstí právě obr Dráb narušil setkání natolik, že v lese skončila jen profesorka obrany proti černé magii, kterou z ní vyvedl až Brumbál po svém návratu. Nebylo zcela jasné, co Dolores prožila. Nebyla sice zraněná, její psychika však utrpěla velmi výrazně. Při zvucích podobným kopitům sebou nepříjemně trhala. I po jejím odchodu ale Firenze zůstal ve škole. Se vrátila k učení i Sibylla Trelawneyová a tak měli výuku s kentaurem rozdělenou na půl. To právě ona nenesla příliš dobře a hojně to zapíjela Sherry. Láhve od něj pak ukládala do komnaty nejvyšší potřeby. Na konci onoho roku se pak Firenze zúčastnil i Brumbálova pohřbu a možná ani netušil, co s ním bude dál. I přes obrovské změny v celé zemi zůstal kentaur na své pozici i po nástupu Severuse Snape'a na ředitelské křeslo. To bych osobně nečekal, ale dost možná právě Severus toto dokázal u pána zla prosadit. I díky tomu se pak mohl zúčastnit bitvy, kdy v její první polovině utrpěl vážné zranění a do druhé poloviny dost možná nezasáhl. Rozhodně ale hrdině bránil bradavice. Ve Velké síni pak byl svědkem souboje pána zla s Harrym Potterem a také jeho vítězství. Právě porážka Voldemorta, ke které nakonec přispělo i jeho stádo ze zapovězeného lesa, mu umožnila vrátit se zpět mezi své druhy. Ti už jeho spolupráci s lidmi nebrali jako ponížení jejich rasy, ale jako hrdinskou činnost, kterou Firenze rozhodně prokázal světu čar a kouzel. Já doufám, že se vám dnešní obludné obludárium, které bylo zaměřeno na kentaury a na jednoho velmi slavného z nich, líbilo, a pokud ano, tak rozhodně můžete dát like a případně odběr, pokud ještě neodebíráte tyto videa ze světa čar a kouzel. Rozhodně budu rád, když mi napíšete nějaký návrh, který byste chtěli vidět v podobě videa na tomto kanále, a já teď už můžu jenom doufat, že se společně uvidíme u dalšího dílu Magické sedmičky, Potrovy hodinky, obludného obludária nebo prostě jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.